Už po 39. se sešli nejlepší sportovci a sportovní kolektivy okresu Bruntál. Regionální sdružení České unie sportu pro ně připravilo vyhodnocení ankety o nejlepšího sportovce. Deset nejlepších sportovců a sportovních kolektivů okresu vybírá ze zaslaných návrhů komise odborníků. U těchto deseti nejúspěšnějších se už pořadí nestanovuje. Já jsem strašně rád, že se nám tuto anketu daří už 39 let pořádat. Je to tím, že máme v našem okrese stále úspěšné sportovce, medailisty z mistrovství světa, mistrovství Evropy, z mistrovství České republiky, co svědčí o tom, že sport se u nás dělá velmi dobře. No a jsem rád, že regionální sdružení České unie sportu společně se starosty jednotlivých obcí tuto anketu podporuje. Pro sportovce je každoroční setkání mimořádnou událostí. Probíhá ve slavnostní a přitom přátelské a neformální atmosféře. Bez podpory sponzorů a obcí a měst by se mohlo konat jenom stěží. Je to určitě pro město i pro okres Bruntál velká chlouba a my si toho hodně vážíme. Jsem rád, že jsem se mohl zúčastnit této akce, protože sám jsem nevěděl, kolik sportů a sportovců nás reprezentuje nejenom v tuzemsku, ale i v zahraničí, ať už to je Martin Kolomy nebo jsou to karatisti v Oaklandu, tak jsem rád, že i to naše městečko je zviditelňováno hodně daleko. Letos nás čeká spoustu závodů, jedeme šampionát mistrovství cross country, je to v rámci mistrovství světa. Máme ještě nějaký příslib, že snad bychom měli jet hedvábnou stezku, která se jede Moskva-Pekin a začne příprava na další Dakar, protože ty změny se musí někde otestovat a musí se zapracovat do té koncepce těch nových aut a určitě budeme bojovat. Chtěla bych splnit limit na mistrovství Evropy v dorostencích a snažit se být co nejlepší. Letos zřejmě soutěže v rámci České republiky, pokud se to podaří, tak mistrovství Evropy. A uvidíme, jestli zdraví dovolí, tak všecko, co půjde. Jsem velice hrdý na to, že můžu našim reprezentantům za okres Bruntál vždycky potřást pravici a popřát jim hodně zdraví a úspěchu, protože vynikajícím způsobem reprezentují okres Bruntál, takže za to jim patří poděkování. V příštím roce bude setkání a vyhodnocení sportovců ještě slavnostnější. Bude se konat už po 40. Ladislav Olejníček, televize Polar Bruntál.